Ty vole, uši. Jsi špatný taky tohle trénu. Jsi jo, můžu jít. Ty vole. Super. A už jsme na... Krásný, no. Jo, jsi to. To bylo pěkné. Dobře, dobře. A jdi! Ty. Krásný je tam! Jo! To byla nádherná. Jako tím, že... Dobře, bojovaci, vyval to! No! Jo! Dobře, Kiki. Ne, to je to. Ale on zjistil, aby to nepřestřelil. Jde to zdarma. Jo. Trošku. Tak to si vyrazíme, aby jsme nám nesli. Ještě musím psát nějaký úkol. Se mi to čeká. To je má voda, ale minule se mi to moc nepovedlo, paní si to řekla, že nešlo. Myslím, že to je tak tak. Výroka, stavíte! Výroka, stavíte! Výroka, stavíte! Výroka, stavíte!